Hezký čtvrtek, sledujete Party Service na UPC Express a dneska teda, přátelé, tady máme výjimečné hosty. Část kapely Tata Boys, ahoj kluci. Ahoj. Tady mě teďka napadlo říct, kluci, kde jste, respektive kde jsou ostatní kluci. Tak se jmenuje vaše zatím poslední album, že jo? Hned na začátek se zeptám, co je u vás novýho, chystáte třeba něco novýho, novou desku? Není to úplně poslední album, jak to musím opravit. My máme jako poslední album Smetanu, která vyšla před rokem a vlastně kvůli tomu tak trošku tady jsme, protože to je album, který my bereme jakože je regulární naše album, i když je to v podstatě takový výběr nejlepších písniček, dalo by se říct best of. A my jsme udělali ty písničky v takové akustické podobě a udělali jsme je s holkama, který se jmenují Antrio. Jsou to tři korejský virtuózní umělkyně, který žijou už dlouhá léta v New Yorku a my s nima máme takovou korporaci. A teď se znova po roce bude dít nějaký koncerty tady po Čechách, tak proto vlastně... To znamená, že narážíte na retour, kterou pojedete. Kdy to tak bude? Jaký bude to rozmezí? Kdy to začne, kdy to skončí? Vlastně to bude závěr listopadu. Přesně konkrétně od 20. do 29. Nevím, jestli mám říct přesný data, nebo jestli si to... Já myslím, že možná bude lepší odkázat na webové stránky na konci. Takže na www.tataboys.cz tam jsou. Já bych jenom jako? Z toho vypíchnul poslední den toho turné, je 29. To já to už říkal Mrdoša a bude to v Praze a bude to ve Vinohradském divadle, což je taková zvláštnost, protože my jsme v takovémhle divadle nikdy nehráli, my jsme hráli ve Švandovém, takový komornější a to Vinohradský přece jenom nic jiného a udělali jsme tam dva koncerty po sobě, jeden od 5 a jeden od 8:30. Tak to bude velice zajímavé. Doufám, hezký zakončení toho turné. Jinak kromě Prahy nebo středních Čech, kam vyrazíte všude po České republice? Vyrazíme do Pardubic, do Nového Jičína, Bratislavy taky a Brna ještě. Aha, tak to budete mít docela našlapaný. Já bych se možná vrátil k těm novinkám u vás. Album vyšlo před rokem, Smetana. Jak to bude dál? Plánujete už teďka v tuhle chvíli něco nového nebo se spíš soustředíte na propagaci toho nového alba? Tak my vlastně jsme ho propagovali hodně před tím rokem, protože vyšlo a teď jsme s holkama hráli nějaký koncerty v létě ještě na festivalech a strašně nás to bavilo, bylo to takový zase úplně něco jiného před tolika lidma a na velkém pódiu, tak jsme si říkali, že by ještě stálo za to přeci jenom i z reakcí diváků jsme měli takový pocit udělat pár koncertů ještě k tomu. No a hodilo se to zrovna teď na podzim, tak proto retour a proto jsme dali taky podtitul Remember November, což je odkaz na to turné před rokem a ještě tak trošku v druhém plánu odkaz na sametovou revoluci před 20 lety, na kterou taky vzpomínáme a se to zrovna hodí teď. A vlastně to turné bude trošku odlišný oproti tomu minulému, myslím v tom i že tam máme takového tajného hosta, super tajného hosta, který ale nemůžu prozradit, bohužel, protože je tajný. Tak možná trošku naznačit, ano. Čeho se to týká? Mohli bychom naznačit takové čtyři varianty, které už jsme s Ládíkem teda říkali někde. Tak vlastně je to taková soutěžní otázka, kde se dalo říct, že by mohli diváci UPC klidně přes naše webové stránky www.tataboys.cz odpovídat na tuto otázku. Takže kdo bude tím super tajným hostem? Jo? A nějaký indicie teďka, že? Takže za A, za B, za C, za D to dáte. Tak za A? Za A by to mohl být Marek Doubrava. Za B? Za B? Tak já. Speciální hosta. Jo, za B. Tebe jsme tam zrovna neměli. No tak to je. Ale tam bylo. Já si vzpomínu, já si to samozřejmě pamatuju, já jsem myslel, aby to bylo takový jako živější. No jo, to by bylo dobrý. Takže Marek Doubrava za A, Jiří Hradil za B, Michael Nyman za C a Jiří Šmicr za D. A Šmicr by byl výborný. No tak já doufám, že to teda bude Jiří Šmicr, ale je to na vás, abyste se rozhodli, když tak se podívejte na webovky, který vidíte právě teď v grafice. Nás čas se asi trošku nachýlil, takže vám poděkuju za rozhovor a budu doufat, že se povede retour na podzim. Děkujeme za pozvání. No nemáte za co. Ahoj. Ahoj.